Takže ahoj lidi, zdraví vás Holsen. A tohle to je taková malinká upoutávka, že toto je na, kdyby někdo chtěl, tak jsem udělal takovou soutěž vlastně o Griffcode, jakože na Minecraftu. Tak zaprvé musíte mi dát odběr na tomto kanále Holsen XD. Za druhé musíte dát like, sdílet na Facebooku nebo něco takového. A za třetí musíte dát do komentu své jméno na Minecraftu. Potom tam musíte dát pomlčka chci Minecraft Griffcode od Holsena. A za čtvrté musíte tam napsat svůj e-mail. No tak pro takovou malinkou poutávku na Griffcode by to bylo všechno. Tak se mějte, užijte si prázdniny a mějte se. Čau.